Ahojme Rousci. Ahoj. Vás vítám všichni. Nám to tu krásně voní, škoda, že to necítíte. Nám to úplně voní vitaminky, že? Jo, cítíte jo. To? Já cítím mamě pomerat. Já taky. Krásně já nám taky. To voní. Já cítím všecko. Všecko cítíš? A co to všechno tady vlastně máme? Poznáme víno a pomeranče. Pomeranče. Poznáte, co je tady tohleto? To jsou slupky od toho. To jsou takové nalámané větvičky z těch hroznů. My jsme totiž dneska takový vymysleli takový plán, že by se to dalo použít na tykadla od motýlka. Protože když teďka máme venku samé bacilky a nosíme ty roušky, tak je důležité papat ty vitamíny, že? A právě v ovoci je těch vitaminů plno. Přesně tak. A určitě každý máte rádi džusík, je to tak? Máte rádi všichni džusík? Já moc. A nejradši mám právě pomerančový. A tak vám tady uděláme šťávičku čerstvý džusík z pomerančů. A zatímco já vám budu dělat to ten dobrý džusík, tak vy, i vy doma, děti, si můžete zkusit udělat na talíře krásného motýlka. Uvidíte, že hned vám ty vitaminky budou lépe chutnat. A toho motýlka si uděláme teda tak, že uděláme těličko z hroznů. Je úplně jedno, jestli použijete červené nebo zelené, jaké máte doma. A maminka vám takhle krásně připraví pomeranček, se kterých si uděláte křídílka. A ty tykadélka si můžete udělat, z čeho vás napadne. Nás právě napadlo použít ty větvičky z těch hroznů. Tak, zatímco já teda budu mačkat hezký džusík pro vás děti a pro paní učitelky, tak vy si toho motýlka zkuste udělat. Jo? Začněte těličkem. Vezměte si hrozinky a já jdu na to. Nalepněte se, budete dělat trošku rámus. Ještě víc nám pořádá, že? To bylo nějaký věděl. My budeme zdraví. Mám půjš. Já myslím, že budeme nejzdravější děti, nejlepší děti na světě. To jsou krásné motýlci. Nezbyly, tak já ti nakrájím rychle, jo? Nebo víš co, můžeš použít tady, hele, z toho mého motýlka, jo? Ať máme víc džusíku. Tak. Mám motýla krásný. Máte motýlka? No výborně, já už mám taky z toho hotovo. Pomeranče jsme ještě pomeranče. Pořád to nezbylo, tak já ti donesu, jo, potom. Nevadí, že jsem udělal tři. No, vy to máte krásná, hele, když to dáte takhle k sobě, tak to bude ještě hezčí. Tak, dáme si šťavičku, jo? Nalijeme si každý trošku džusíku, ať jsme zdraví. Vypadá to dobře. A ty bacilky na nás nemůžou. A tady zůstala Sandí ještě nějaká žížalka. Žížalka, no jo, vypadá to jako žížala, že? Jo. Teda, to jsme ani nevěděli, že nám vznikne žížalka. Tak, dejte si každý čusíček, sundejte si roušku, ať si můžete hezky ochutnat. Tady, hele, necháme ještě paní učitelce, ať je taky zdravá. Děkuji. Jo, máme sundat se. Jasně, sundejte, ochutnejte. Na zdraví. No zdraví, když jsem doma byla. Výborné. Tak doufám, že si taky doma uděláte džusík a